Ahojte krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude moje aktuální péče o pleť. Taky jste si o to psali, takže tady to je. No, abych vám teďka nějak shrnula moji pleť, no tak je to docela katastrofa, protože jsem v prosinci vysadila hormonální antikoncepci, abych se teda trochu pročistila a tělo se dalo trošku dokupy. A už nechci do sebe cpat ty jedy, takže jsem vysadila, no a samozřejmě jsem počítala s tím, že jako akné asi mě nemine, jelikož když jsem začínala brát antikoncepci, tak to byla už taková moje poslední možnost, jak se zbavit akné, protože mi na to absolutně nic nepomáhalo, bylo to prostě taky hormonální a absolutně se mi to prostě nechtělo po ničem ztratit, ani po nějakých mastičkách od kožní, prostě nic mi nepomáhalo. No takže jsem šáhla teda po té antikoncepci. No a tam mi to teda spravila zatím, že jo, nebo zakamuflážovala, že jo. No jenže už to brát nechcu, no a počítala jsem s tím, že teda mě to fakt nemine, no a neminulo. Samozřejmě zase se mi rozsypalo moje klasické zóny brada a čelo, to je prostě moje jako nejhorší. Tady já jsem nikdy akné jakoby nemývala, já vždycky to trpěla na to čelo, na tu bradu, já vám to přiblížím. To je prostě vidět i přes ten make-up, že jako tady to mám hodně, tady taky a po celém čele mám takovou jakoby krupičku a brada, to je asi takový podobný. No, teď se mi v poslední době začaly dělat jakoby pupinky i tady, takhle, což jsem jakoby nikdy nemývala, takže je to teďka takový trochu divoký. Další místa, kde jsem měla vždycky akné a co mě trápilo asi tak nejvíc, ještě víc než ten obličej se dá ještě trochu zakrýt, ale že to mám i v dekoltu a jako hlavně záda, to je prostě něco strašného, jako teďka zvlášť v letě, člověk se i tak trochu stydí prostě si vzít to dílko, ale asi jsou mi tak nějak jako lidi ukradení a prostě si to dílko vezmu, i když to prostě nevypadá jako hezky, no. Jako štve mě to na těch zádech, ale nevím, jak se toho prostě zbavit a ho to budu muset nějak přetrpět. No, takže to je teďka taková moje pleť. Zatím se to nějak jakoby nelepší, takže nevím, jestli se toho vůbec někdy zbavím, prostě to tak asi mám. Teďka mám ty hormony prostě strašně rozházený kvůli tomu vysazení, dává se to tělo tak nějak dokupy a je to šílený. No, takže jak se teda starám o pleť? Ráno si nejdřív opláchnu v obličej studenou vodou, ono to tak jako hezky po ráno osvěží, trochu to probere, osuším ručníkem a poté si jdu teda ještě obličej dočistit po ránu, po noci, to vždycky vypotím asi vždycky jako nejvíc takový ten bordel třeba z toho předešlého dne, takže to určitě jako ráno bez vyčištění pleti určitě jako nevylezu ven. A používám tyhle ty tamponky úplně obyčejní z Alberta. Jsou fajn, nějak jako nepouštějí chlupy, jako vyhovují mi úplně obyčejní. Je mi to jako celkem jedno, jaký tamponky použiju, prostě vždycky nějaký vemu a nevidím v tom v podstatě jako rozdíl. Ráno se teda čistím pletaj touhletou pleťovou vodou s mateří kašičkou, kterou mi poslala moje odběratelka, takže moc děkuju, je fakt super. Ráno hezky vyčistí pleť a i tak jako docela hezky voní. Nedráždí pleť, je fakt taková jemná a jako hezky fakt dočistí, je to vidět na tom tamponku, co za všechen bordel prostě z té pleti utřu, jo. Takže fakt dobrá. No a po vyčištění teda hydratuju. Teď už nemám tak extrémně suchou pleť, jako jsem mývala. Vždycky v období braní antikoncepce jsem měla hrozně suchou pleť. Pořád jsem musela hydratovat, v letě třeba trošičku méně, nepotřebovala jsem tak hutný krémy. No ale letos to je prostě jako něco šíleného, jak já se strašně mastím. Jako čelo to já mám vždycky jak kluziště. Make-up jsem si dávala před chvilou, takže ještě pudr drží. Ale jinak jako během dne, jak mi to vždycky třeba vydrželo loni, nebo že jsem se ani nemusela pudrovat, že jsem si dala třeba jenom jako korektor a šla jsem. Ne, to letos nepřichází v úvahu jako tu na pudru a stejně se lesknu přes den, takže jako bohužel nevadí. Ale jediný, který make-up mi jako fakt vydrží přes den a nedělá neplechu na
na obličeji a fakt jako drží a vypadá krásně i večer, tak je tenhle ten Revlon Colorstay. Jo, Revlon Colorstay a je to pro smíšenou a mastnou pleť, což je teďka úplně můj případ. Takže tenhle make-up je úplně jako svatý grál. Fakt ten make-up vypadá nádherně, přes den vypadá úplně dokonale, hezky i zakryje a úplně nádherně přicucne se na pleť a ten finish úplně luxus, takže úplně skvělej a doporučuju ho. Takže nejvíc tenhle je úplně fakt nejlepší make-up, který jsem kdy vyzkoušela v podstatě. No a pak teda jako hydratuju, abych se zase k tomu dostala zpátky, jsem trochu odbočila, tak používám teďka tady tenhle ten krém od Mixy. Je mi tak nějak jedno, jaký krém používám, nevidím v tom nějaký rozdíly, akorát v zimě fakt si potrpím na tu žijaju to kozí mlíko, protože to je na zimu úplně nejlepší krémik. Ale co používám během roku, je mi úplně jedno. Tady ten krémik je fajn, akorát by nemusel být tak strašně parfumovaný, je takový fakt lehký, není hutný, hezky hydratuje a pod make-up je taky dobrý. Používám ho i ráno, i večer teda. A tady to má i nějakou kyselinu hyaluronovou k tomu. Normální a dehydratovaná pleť. Citlivá pleť, jo. Pro citlivou pleť se sklonem k dehydrataci. No přesto mám jako nějaký suchý místečka, i když se mastím přesto, takže já nevím. No, mám to prostě jaký divoký. Pak jaký používám teda peeling, tak já mám úplně nejradši tady tenhle ten od Dermaculu Aroma Rituals, tady ten melounový, ten je úplně nejlepší na světě, sice je na tělo, ale mě prostě strašně vyhovuje na tu pleť, nedráždí mi ju, fakt mi ju krásně vyčistí a zbavím se všech odumřelých kožních buněk. Jako mě to fakt nedráždí na ten obličej, já jsem tak nějak zvykla jako používat ty tělový peelingy na obličej a vyhovuje mi to, nedráždí mi to, pleť fakt jako mám potom lepší, vyčistěnou a nic mi to z ní nedělá. Tenhle ten peeling je úplně jako skvělý, já musím se ho pořídit znova, protože ten mi pleť vyčistí úplně nejlíp a seškrábe všechen bordel, takže ten je úplně úžasný. A dál, který používám teda peeling, teďka v létě jsem se úplně zamilovala tady toho od Avonu Nature's Body Care, zase je teda na tělo, ale už je takový jemnější než tady tenhle ten cukrovej, ale ta vůně, to je prostě tak dokonalý, jahodová zmrzlina nebo prostě cokoliv jahodovýho, nádherně to voní a vždycky to nanesu tady na ten čistící gelovej kartáček, ten mám z Klairs, myslím. Vždycky to dám na to a kroužníma pohybama to tak jako dočistím. Tenhle mi to neobrousí tak dokonale jako ten cukrový, ale taky je úplně super třeba týdnu ho použít aspoň jednou. A tady to třeba taky jednou týdně používám. Tam teda občas používám nějaký ty masky, když se mi chce jednou týdně, někdy jednou za dva týdny, jak si vzpomenu, tak používám teda nějaký ty masky a mám ráda tady tuhletu od Oriflame'u, Love Nature Clay Mask a je to teda no nějaká prostě čistící maska na mastnou pleť a je fakt super a voní to po tea tree, takže je úplně super a na leto to právě tak jako osvěží, že tak jako lehce pálí nebo ne pálí, no tak ochladí to prostě obličej, takže to je úplně superová. Docela pěkně i vyčistí a má takovou rozzářenou pleť potom. A není tak mastná. A pak co mám ráda ještě, je tady tahleta od Freemana Acai Purifying Clay Mask. Je to čistící kaolinová maska, acai plody a Mega 8 komplex. A mělo by to nějak vytahovat ty nečistoty, což fakt jako dělá, že úplně vidím, že se tam dělá taková jako krupička, že to z toho něco fakt vytáhne. Což jako je úplně jako divný, jo? Ale je to fakt krásně to vyčistí. Zase je to taková ta šmoulí, jo? Takže vypadá to jak šmoula. A docela divně smrdí. To mi jako, to jediné mi na tom třeba voní, jakože vadí, že úplně ne extra krásně voní. Nebo nevím, někomu to může vonit, mi to teda úplně nevoní, ale nevadí mi to. Takže tohle taky super.
No, tak to byly masky a teď teda odličování. Já se odličuju zásadně ve sprše, i řasenku, i make-up, prostě všechno sundám ve sprše a k tomu používám vždycky nějaký čistící gel od Garnieru. Je mi celkem jedno jaký, ale teď jsem se zamilovala tady do tohohle micelárního gelu od Garnieru a asi u něj zůstanu, protože ten je ze všech těch gelů úplně nejlepší. Vůbec nedráždí pleť, jelikož vůbec není parfémovaný, ani nějak neštípe do té pleti, do očí. Jednou se mi dostal do očí a štípe, takže do očí ne. Já stejně jsem zvyklá prostě ty čistící gely nanést na oči, když je mám zavřený, spláchnout a pak to prvé otevřít, takže se mi nic do očí nedostane a neštípe mě to. Takže mi to nějak nevadí, že by to štípalo v očích, protože to do očí nedávám. Fakt krásně to odličí, dokonale úplně. I řasenku to sundá, linky, všechno krásně to doodličí. A bez toho si jako nedávodu představit existovat. Je fakt super. Když vylezu ze sprchy, tak si zase vezmu vatovej tamponek. Tady tuhle tu sklidňující, pečující micelární vodu od Nivea. Teď mám zrovna tuhle. Já to fakt nějak střídám furt tady ty micelárky, je mi to v celku jedno. Tahle je fajn. Nedráždí pleť, nedráždí oči. Tady touto vždycky dočistím. Tady takhle tváře, oči, prostě od čela dolů to dočistím tímhle. No a co teďka používám už pár měsíců? Dva měsíce? Nevím teďka, jak dlouho to mám. Tak je tady tahleta pleťová voda měsíčková proti akné od Milvy. Když jsem měla začít spolupracovat s Milvou a vybrat si nějaký teda jejich produkty, tak jsem zavítala teda do jiný sekce než do vlasový, protože jsem chtěla vyzkoušet taky něco jiného od nich. Tak jsem si říkala, že jako s čím mám teďka problém, tak je akné, tak jsem si vybrala teda tuhletu pleťovou vodu a je naprosto skvělá. Je to teda hodně alkoholový, takže komu vadí alkohol na pleti, tak nedoporučuju, protože to může hodně dráždit. Hodně to teda vysušuje, což je vlastně na ty pupínky dobrý. Ale to je taková bomba, protože když se třeba zbavím nějakého pupínku, tak tímhle to všechno dojde čistím. Strašně to štípe teda. Ale právě to dělá, to štípání je to, že to čistí, takže to vyčistí úplně dokonale a druhý den tam nic nemám. Takže se zbavíte pupínku za den. Teďka jsem si to třeba jeden den zapomněla dát a hned jsem se druhý den úplně osypala. A protože jsem to den předtím nevyčistila, tak dokonale to čelo. Takže jsem se druhý den posypala, no a teď vidíte, co z toho mám, to jsem zrovna zapomněla. A zbavuju se pozůstatku teda bez tady té vody, protože tato tak dokonale fakt dočistí, jako i dezinfikuje, když je v tom ten alkohol, takže na ty pupinky úplně skvělá věc. A tu teda nanáším na čelo, na nos a na bradu a teda tam, kde mám prostě ty pupinky. Protože na tváře to dávat nechci, abych je neměla vysušený, tam to mám právě suchý, takže tam bych ji určitě nenanášela, proto tam používám jenom tu od Nivea. Takže tohle je úplně super a ještě na to bude recenze. No a jako poslední krok zase nanesu krém, zase teda tenhle ten od Mixy, nebo zrovna, který používám, zase hydratuju a jdu spát. No a tohle je teda celá moje pleťová rutina, co všechno já používám, co tak různě střídám. Jako ty výrobky se tak jako obměňujou, třeba produkty různý, ale mám teda svoje stálice, což je teda tohle a asi už i tohle. No a asi už i tohle. Takže tady ty tři výrobky, bez těch asi už nebudu existovat, ale jinak to tak nějak hodně měním. No, tak tohle je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, když tak mi do komentářů mi napište, jak se teda úplně staráte vy, co používáte, co vám třeba zabralo na akné, ať asi nejlíp hormonální, pokud máte jenom takový, jsem tam nějaký pupínek a víte si, a zabírá vám na to něco, tak to mě asi nezabere, takže řekněte mi, když tak, jak jste bojovali s akné vy po vysazení, to by mě docela zajímalo. Takže tohle teda celý video, těším se zase u dalšího, mějte se krásně a příště ahoj!